Počkej, Tome, jo, tady. Počkej, Tome. Opatrně. Pojď. To tam máme tím prolít. Pomaly, pomaly. Tom, tady kolem kraje, pojďte. Opírej se o ten klac. O ten. No a běž, zkuš to. Ale opatrně, zkoušej to. Tam je moc bahna. Tam běž také po kraji na druhou stranu. Do toho potučku. No. Dobrý, no. To nebude hluboko, běž, pomoj. No, neboj se, no. Dobrý, ani neběž. No, dobrý, stojíš. Ale to takový no, dyťo. A pojď trochu proti vodě, jestli můžeš. Proti vodě, trochu. Trochu, pojď. Není, dobrý, tak pojď. Hop, kukuč.